slavnostní odpoledne dnes tady u vás v Hodonicích. Je mi milou povinností vás tady dnes všechny přivítat na tomto slavnostním odpoledni. Velmi důležitého člověka jsem v tuto chvíli pozvu sem pod jeviště a tím není nikdo jiný než pan starosta obce Hodonice, pan Petr Korger. Pane starosto, příjemné odpoledne nejenom vám, ale také všem zde přítomným. Já vás v tuto chvíli poprosím, abyste toto slavnostní odpoledne v tuto chvíli jak jinak než zahájil. Dámy a pánové, ještě jednou starosta obce Hodonice, pan Petr Korger. Děkuji panu Janášovi za hezké uvítání. Vám všem dobrý, hezký den. Je mi ctí uvítat vás na dnešní slavnosti naší obce, kterou je žehnání obecních symbolů a hasičského praporu. Zejména vítám vzácné hosty, zástupce krajského úřadu, starosty obce Tasovice, zástupce církve, místních sdružení, vzdělávacích institucí a firem. Rád bych poděkoval všem, kteří pomohli s organizací dnešního slavnostního odpoledne, především našim hasičům a zaměstnancům obecního úřadu a v neposlední řadě zastupitelům panu Vítězslavu Sajdlovi a panu inženýru Miroslavi Viktorinovi a paní inženýrce Bořilové. Udělení obecních symbolů vnímám jako velmi významnou událost pro Hodonice, díky které můžeme pocítit hrdost na svou obec a předat ji i těm nejmladším. Proto jsem rád, že zde vidím zástupce všech generací. Těší mě, že jste přišli i přes nepřízeň počasí, které nás donutilo pozměnit program a obřad přestěhovat do vnitřních prostor. I přesto doufám, že se vám bude líbit. Přeji vám příjemnou zábavu. Dámy a pánové, a v tuto chvíli už je vše připraveno pro to, aby se symboly za doprovodu dechové hudby donesly sem do sálu a za malý okamžik potom také vy všichni společně s námi budete mít možnost je celé odpoledne zde vidět a máte možnost je také prohlédnout. Dámy a pánové, v tuto chvíli symboly přicházejí. Takže nyní něco k obecním symbolům. Nápad vytvořit pro Hodonice obecní symboly se zrodil již před několika lety. K jejich konečné podobě vedla dlouhá cesta. 2. dubna 2013 schválilo zastupitelstvo obce Hodonice variantu, kterou dnes zde vidíte. Následoval schvalovací proces, který byl završen 22. srpna 2013 dekretem tehdejší předsedkyně sněmovny Miroslavy Němcové.
K oficiálnímu předání parlamentu nedošlo kvůli jeho rozpuštění. Nyní mi dovolte, abych vás stručně seznámil s podobou našeho obecního znaku, která vychází z historických pečetí a razítek. Dva vinné hrozny symbolizují vinařskou obec, která byla v historii rozdělena na dvě části, východní a západní. Jejich barva je žlutá nebo zlatá, stříbrný nebo bílý hrot znázorňuje radlici nebo pluh. Červený osmihrotý kříž šesticípou hvězdou vyjadřuje skutečnost, že nejdelší úsek dějin obce je spjat s řádem rytířů křižovníků s červenou hvězdou, kteří sídlili na hradišti. Tento kříž je dodnes zobrazen nad vstupní branou hodenického kostela svatého Jakuba Většího. Zelená barva podhrozny symbolizuje zemědělství a venkovskou krajinu. Bílý podklad kříže znamená vodu, konkrétně řeku Dých a místní pramen. Hasičský prapor je oboustranný. Na jedné straně je zobrazen svatý Florian, patron hasičů, s původní hasičskou zbrojnicí. Nyní bych požádal otce Jiřího Šindeláře, aby nám tyto naše obecní symboly, aby požehnal. Děkuji za pozvání sem k vám. Někoho malého z kluků nebo z děvčat, kdo by mi podržel svěcenou vodu, můžu poprosit ministranta, ministrantku, šikovnou holčinu, kluka, výborně, děkuju. Nebojíš se svěcené vody? Ne. Tak, přistoupíme k požehnání těchto obecních symbolů a také hasičského praporu. Krátce představím ten obřad. Začneme ve jménu Božím, tedy znamením kříže. Potom uslyšíme krátký úryvek z Božího slova, z Bible, o tom, že máme být svorní a jednomyslní. Dále poprosíme Boha společnými přímluvami, na které budeme odpovídat: prosíme tě, vyslyš nás, budou to samé dobré prosby. A na konci se pomodlíme modlitbu Otče náš, kdo zná, bude požehnání a pak přijde zpěv, myslím, naší státní hymny, jak bylo v plánu. Tedy začněme ve jménu Božím, ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Filipanům. Bratři, jestliže je u vás trochu křesťanské snahy druhé těšit, trochu láskyplného povzbuzení, nějaké duchovní společenství a trochu srdečné účasti, dovršte mou radost tím, že budete stejně smýšlet, že vás bude pojit jedna láska, že budete svorní a jednomyslní. Nic nedělejte z hašteřivosti nebo touhy po prázdné slávě, ale z pokory, ať každý z vás pokládá druhého za lepšího, než je sám. Nikdo z vás ať nehledí jenom na vlastní prospěch, ale i na prospěch druhých. Slyšeli jsme slovo Boží, Bohu díky. A nyní krátké společné prosby, přímluvy. Modleme se tedy společně k našemu nebeskému Otci. Pane, náš Bože, dej svým věřícím i občanům této obce ducha opravdového bratrství a jednoty. Prosíme tě, vyslyš nás. Posiluj v každém z nás pocit odpovědnosti, ohleduplnosti a úsilí o společné dobro. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej, ať nehledáme jen vlastní prospěch,
ale nezištně sloužíme svým bližním. Prosíme tě, vyslyš nás. A teď jsem zvědavý, kdo z vás zná ještě modlitbu Otče náš. Kdo si vzpomene, tak ať se ke mně prosím přidá. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. A nyní následuje žehnací modlitba. Bože, v tobě má původ každé společenství. Požehnej všem, které spojují tato znamení, aby byli nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pokoje. Ať jejich práce a snahy upevňují tyto hodnoty, které jsou ve shodě s tvou vůlí a s evangeliem tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. A nyní pokropení svěcenou vodou těchto praporů, symbolů a také vás. Ono se vám nic nestane, nebojte se. Takže děkuji, tímto jsme zakončili obřad požehnání obecních symbolů a hasičského praporu, ať to všechno slouží k našemu společnému dobru. Dámy a pánové, takže tento slavnostní akt v tuto chvíli nabyl své výše. Já děkuji samozřejmě panu faráři a v tuto chvíli jsem ještě před zazněním státní hymny pozvu i členku Rady Jihomoravského kraje, paní Bohumilu Beranovou, protože i ona samozřejmě je zde přítomná. My jsme samozřejmě všichni rádi, že dorazila právě sem do Hodonic a i ona si pro nás samozřejmě nachystala několik málo slov. Takže prosím v tuto chvíli, dámy a pánové, potlesk pro paní Bohumilu Beranovou, členku Rady Jihomoravského kraje. Krásné odpoledne, dámy a pánové, milé děti. Je těžké mluvit po takovém zážitku, možná, ale i mě dovolte, abych vás pozdravila jménem Jihomoravského kraje na této významné události obce Hodonice, jakou nepochybně slavnostní představení a žehnání obecních a hasičských praporů je. Obecní symboly patří ke svědectví historie, která v případě Hodonic sahá až tisíce let nazpátek. Zdejší krajina totiž vytvořila optimální podmínky pro lidské osídlení již od pravěku. Nový znak a prapor vycházejí z pečeti, jak už zmínil pán starosta, které obce používala v minulosti. Vinný hrozen a znak rytířského řádu křižovníků s červenou hvězdou na ní připomínají ty nejdůležitější momenty staletí. Vedle slavné minulosti však Hodonice žijí především aktuálním děním. A v tuto chvíli mi dovolte, abych něco tak jako sama za sebe řekla, protože Hodonice jsem si prošla a mám je ráda. A vím, že každá obec, město vypadají podle toho, jaký je starosta a jaký občané nebo lidé v té vesnici, městysi žijí. V tuto chvíli bych chtěla zdát hold panu starostovi za jeho pracovitost, velkou píli, velké nasazení, které má, i vize, ale samozřejmě, co by pán starosta zmohl, kdyby neměl takové sousedy, obyvatele obce Hodonice. Takže opravdu je mi velikou ctí, že dnes zde s vámi můžu být. A když vidím ty děti
A až jednou ty děti vyrostou, tak určitě do generace budou vyprávět o tom, že byli svědky událostí, svěcení a představení obecních symbolů a hasičské vlajky. Děkuji. Dámy a pánové, členka Rady Jihomoravského kraje paní Bohumila Beranová. Já v tuto chvíli poprosím, jestli ještě někdo má nějaké slovo, které bych chtěl v tuto chvíli v tomto slavnostním odpoledni říci. Vypadá to, že ne, takže dámy a pánové, v tuto chvíli vás poprosím, abyste povstali, neboť zazní hymna České republiky. Dámy a pánové, děkuji vám všem, že jste povstali k hymně České republiky. V tuto chvíli samozřejmě budou symboly vystaveny tady v průběhu dnešního slavnostního odpoledne a samozřejmě nás už za malý okamžik čeká ten dnešní slavnostní odpolední program. Takže v tuto chvíli, dámy a pánové, vám všem příjemné odpoledne a poprosím dobrovolné hasiče, aby v tuto chvíli uložili symboly zde v sále a samozřejmě také s odchodem dechové hudby nám začne to dnešní slavnostní odpoledne.